V nejlidnatější lokalitě v Kinčperku nad ohří, náměstí Slovenského národního povstání se ve čtvrtek 18. března uskutečnil pokus s odpadu. Jeho hlavním záměrem bylo ukázat, jakou část místného odpadu tvoří složky, které lze třídit. Pracovníci zprávy majetku si připravili krycí folii, na kterou postupně vyložili obsah popelnice na směstný odpad. Vysypali jsme to, rozstříili jsme to na, na plast, papír, sklo, bioodpad. A ten výsledek je celka takový, že jedna třetina zůstala v kontejneru, dvě třetiny se rozstřídily. Bohužel to je obvyklý obrázek, musím říct, že někde je to ještě horší, tady v celku, jak, jak se to šlo, my jsme nešli do úplně čistého třídění, rozebírat ty pětlení z příjemného, ale je to obrázek standardní po celém městě. Celé zhruba půlhodinové třídění zaznamenávala bez přerušení videokamera, tak, aby pokus nemohl být nějak ovlivněn. Výsledek přítomné nepřekvapil. To, co máme natočeno, z toho jasně ukazuje, že lidé netřídí tak, jak mají. A to se omlouvám lidem, kteří třídí, tak samozřejmě, když se podíváte do těch popelnic, tak třídí sice, ale netřídí správným způsobem. To znamená, pet flašky nejsou šlápnuté, plechovky nejsou šlápnuté. A tím pádem o tom už hovořili jednatel zprávy majetku, potom naše svozová firma vozí vzduch. Argument, že v Kinčperku málo nádob, zpráva majetku odmítá. Naopak, podle statistiky, kterou obsahuje souhrný materiál k problematice třídění, má Kinchberg se 4800 obyvateli k dispozici počet barevných nádob jako 11 tisícové město. Celkově je to velkobivých 1100 litrů, máme 45 kontejnerů na plasty, 45 máme na papír a kolem 30 kontejnerů na sklo. Dále jsou tady kontejnery na bioodpad, ty zabezpečuje skládka FCC v Sokolově a jinak standardní odpadové nádoby na komunální odpad. Ročně platí obyvatelé Kinčperku za svoz odpadu 700 korun na osobu. Statistiky jako komu ukazují, že pouze 9% odpadu je vytříděno. Město se tak řadí mezi nejhorší v celé republice. Pokud nedojde k výraznému zlepšení třídění, bude muset město přistoupit k razantnímu zdražení poplatku. Pro zájemce o třídění město nabízí zdarma například tašky na odpad. Řadu doporučení obsahuje materiál, který je možné si prohlédnout online na adrese v textové části reportáže.